Ahoj děti. Podíváme se na kapitolu 8, strana 7, cvičení 1. Přečteme si zadání. Použí do počítadlo. Spočítej a napiš. Například 8 rovná se 7 a něco použijeme do počítadlo. Tak, je tam napsáno 8 rovná se matýska. Dám na osmičku. A co se to má rovnat? 7. A ještě něco. Je jasné, že tady je jenom jedna políčko, do 8 mi chybí 1. Výborně. Takže 8 rovná se 7 a 1 a já to tady dopíši. 8 rovná se 1 a něco. Podívám se na dopočítadlo. 8 rovná se 1. A ještě něco. A třeba 6? To by bylo málo. A 7? Ano, to je správné. 1 a 7 rovná se 8. Vrátíme se na stránku a dopíšeme. 8 rovná se 1 a 7. Tohle je zajímavé, když se podívám na ty příklady. 8 rovná se 7 a 1. 8 rovná se 1 a 7. Aha. Hmm, zajímavé. Toho by se dalo využít. Zkusíme ještě další dva příklady. 8 rovná se 6 a něco. Takže šup do dopočítadlo. 8 rovná se 6. A tam je jasné, že se vejdou jenom dvě. Ano, 6 a 2 rovná se 8. Vrátíme se. Takže 8 rovná se 6 a 2. Kdyby platilo to, co tady, tak 8 rovná se 2 a 6. Já to zkusím a zkontroluji to na dopočítadle. Takže 8 rovná se 2 a tam by mělo být 6. No, ono to vážně funguje. Aha, takže jsem to opravdu udělal dobře. Zkoušejte dál, pozorujte příklady, ale pozor, chtěl bych vás upozornit tady na ty tři příklady. Nastavte si Matýska na sedmičku, na čtyřku, na pětku. Ano? Tak, dejte se do práce.